Jak se to dělá? Po většinu 19. století byly náramkové hodinky spíše dámským šperkem. Muži nosili kapesní hodinky. Během búrské války v roce 1899 se však britští vojáci rozhodli, že hledat kapesní hodinky během bitvy je příliš velká ztráta času. Od doby, kdy světu vládly kapesní hodinky, se věci příliš nezměnily. V této švýcarské dílně se tyto strojky vyrábějí prakticky stejným způsobem jako před staletími. Hodinář nejprve vyleští obě části, dokud se nelesknou jako zrcadlo. Smíchá levandulový a mandlový olej s diamantovou pastou. Pak vytáhne takzvanou klec z uchovávacího roztoku, pokryje ji pastou a vyleští ji o zinkový bloček. Přebytečný diamantový prach se z klece odstraní jemným kouskem dřeva. Další hodinář vyleští její hrany a mírně je obrousí, aby do ní ostatní části přesně zapadly. Technik pak připevní ke kleci 2 kolečka. Jedno je takzvaný nepokoj a druhému se říká krokové kolečko. Tato 2 kolečka se usadí na malé rubíny, protože se snadno neobrousí. Celý mechanismus zvaný turbión dokončuje druhá polovina klece. Turbión byl vynalezen v roce 1789 a jsou to vlastně rotující kola v kleci, které tím ruší působení gravitace na přesnost hodinek a tím zlepšují jejich funkci. Hodinář nyní celý strojek zvětší a promítne si jej na obrazovku, aby mohl snáze zkontrolovat, že vše sedí tak, jak má. Pak do malého válce vsadí natahovací pružinu. Je to hlavní péro, které pohání hodinový stroj. Pak se do maziva namočí malý kolíček a jím se hlavní péro namaže. Poté se na válec s perem nasadí kryt a utěsní se speciálním nástrojem. Válec je třeba pečlivě usadit na své místo na základní desce. Hodinář upevní na základní desku další soukolí, která převádějí pohyb z pera na turbión. K nim se připevní můstek, který bude fungovat jako jejich osa. Další kapka maziva zajistí efektivní chod celého soukolí. Když je válec s perem spojen s převodním systémem, přichází kritický okamžik celého procesu výroby. Celý mechanismus se upevní do držáku, který usnadňuje instalaci turbionu. Je to složitá práce. Klec musí být nainstalována přesně tak, aby její soukolí přivádělo hybnost od pera dál. Teď se celý mechanismus upevní do dalšího držáku, aby bylo možné do něj vmontovat natahovací mechanismus. Pak se do můstku vyryje kruhovitý vzor. Výsledku se říká perláž. Technik připojí texturovaný můstek k ciferníkové části hodinek. Poté připojí k můstku další ozubená kolečka a jeden číslovaný kroužek. Toto soukolí bude uchovávat v hodinkách informaci o datu. Další můstek zajistí kola, která jsou spojena s datovým kroužkem. K jeho upevnění se použijí malinké šroubky. Na osu se nasune druhý datový kroužek a zkontroluje se nastavovací mechanismus. Za chvíli uvidíte dokončování posledních detailů a hodinky dostanou krásnou tvář.
I v době digitálních a elektronických hodinek je popularita mechanických hodinek stále obrovská. Mohou být nesmírně složité a jejich cena může dosahovat astronomických částek. V této perspektivě skutečně platí, že čas jsou peníze. V továrně zasazené do malebného švýcarského venkova právě tým zkušených hodinářů složil strojek, který patří do luxusních turbionových náramkových hodinek. Nyní je třeba na tento mechanismus upevnit ručně vyráběný ciferník. Pomocí speciálního nástroje se na osu uprostřed hodinového strojku nasunou ručičky. Díky tomu je možné nastavit datum a čas. Tyto hodinky budou zasazeny do kroužku z 18karátového červeného zlata, který bude od zbytku hodinového strojku oddělovat gumové těsnění. Nyní se ke strojku upevní prostřední část pláště a pak se dokončí instalace natahovacího kolíku a korunky. Pak musí hodinář namazat můstek pro samonatahovací mechanismus a vyrýt do něj paralelně žebrovaný vzor. Díky tomu vypadají tyto luxusní hodinky dobře uvnitř i navenek. Poté, co byl můstek osázen drahokamy, je čas jej vmontovat do středu hodinek. Tyto drahokamy zabrání opotřebení a zvyšování vnitřního tření. Umělec pak ozdobí rotor, který se připevní na můstek. Právě tato část umožní automatické natahování hodinek. Je to součást, která může odrážet zákazníkův individuální vkus. Nyní je možné nainstalovat tento stylový rotor na můstek. Jakmile je na svém místě, způsobí i sebemenší pohyb jeho oscilaci a tím i natažení hnacího pera hodin. Nyní hodinář skryje tyto krásné hodinky pod skleněný poklop a vysaje prach z dalšího zlatého kroužku. Opatrně očistí i toto okénko z čirého safíru, protože i sebemenší prachová částečka by mohla způsobit špatnou funkci hodinek. Dále se na hodinky přiloží i přední rám a pomocí speciálního nástroje se na ně upevní trvale. Tím se také stlačí gumové těsnění mezi jednotlivými kroužky a jejich spojení je tak vodotěsné. Nyní jsou tyto hodinky vodotěsné až do hloubky 100 metrů. Zadní kryt se k hodinkám přišroubuje, aby bylo možné jej později sundat kvůli případným opravám. Pomocí speciálního nástroje se tento kryt připevní tak, aby byl tlak v určitém rozmezí. Pak je třeba zkontrolovat, že se rotor pohybuje naprosto volně. Následuje počítačová analýza celého mechanismu. Hodinky se upevní na speciální zařízení, které simuluje pohyb zápěstí a počítač hodnotí jejich přesnost. Toto je zvuk minutového repeateru, což je součást některých typů hodinek. Když se sepne, odbije aktuální čas. Teď se dobře dívejte, hodinky se ponoří do nádrže s vodou. Jestli se objeví bublinky, tak to znamená, že plášť hodinek někde netěsní. Žádné se však neobjevují, což znamená, že jsou tyto hodinky skutečně vodotěsné. Tyto neuvěřitelné hodinky vás budou stát $150 000 a stanou se rodinným dědictvím, které nepodlehne zubu času.
Máte-li k tomuto pořadu jakékoliv připomínky, nebo máte-li nápady na téma pro některý z dalších dílů, kontaktujte nás. Informace najdete na naší webové stránce www.howitismade.com.